Rádi byste rychle vytvořili fotoknihu například jako dárek a nevíte jak na to? Funkce Asistent vám s tím pomůže. Pojďme si ukázat jak na to. Vyberte si formát fotoknihy, například Kompakt Panorama. V dalším kroku pak vyberte ikonku pro spuštění asistenta. Je to vlastně nápověda, která vás celým procesem provede. Z přehledu přetáhněte fotografie do této bílé plochy. Vyberte počet stránek vaší fotoknihy a postupte o krok dále. Nyní vybereme rozvrh fotografií na jednotlivých stránkách a postoupíme do dalšího kroku. Do tohoto řádku napíšeme název naší fotoknihy. Dokončení celého procesu provedeme tlačítkem k návrhu fotoknihy. Po několika málo vteřinách je fotokniha vytvořena. Pak už stačí provést pouze nějaké drobné úpravy. Za fotografie přidáme pozadí. Fotografie vložíme do barevných rámečků. Poupravíme text na titulní straně. A můžeme přidat nějaké cliparty. A naše fotokniha je hotová. Pak už jí stačí pouze objednat.